Tak vystřelíte naraz, OK? Ok. A volám si vystřelil 3. OK. A pětání se zjistil, že tady na té klávesnici se nemohl najít taká screenshot. Aha, tanky stafilují, všetci na tanky. Teda všetci prasata idú. Prasata, nabíjajte. Podle mě, já podle mě... Počkejte, já musím najít ten screenshot. Hej, no ty všetci, no ty skryme sa za prasata. Prasata na to Ty vole, tu... Halo, killme na klid, jo? Počkej, já ti chci střelit to, ještě to vyumím. Já mám proponout na APCRku 100. Tanky mě nezabíjajte, já sa chcem hrať s tou To věžou. pak koupím. Jo. Dobrý, já si jdu hrát s tou věžou. Věžo. Kde jdem, ne? Já si pak koupím to APCRko. Mače to ti do prdele. Hej, pozrejte sa na tú věžu. Tři čuníci A jdeme. Tři čuníci Je, voda, vodička, je. Já levitujem. Že jdu si přerostlý. Zrámujte ho, Já. Čár. alažník. Počkej, já mu dám do věže ze zhora. Dajte mu amo mu dajte. Já si budu být. Mače to ti do prdele. Počkej, já zabiju, já mu Jo, tanky, chudák, tanky, starost, dobrý gangbang. Gangbang prasat. A Killman to dodělal, ne? Ne, nedělal. Hej, náraz 2 jsem dal dymy. Not kill. Pojďte hrať s tou věžou. Vybusněte na ty Ne! Musíme všichni bránit, musíme spojit, že jo,